Por exemplo, pri, vidíš? Bude zabitý v lidé. Tak jo, takže jdeme tři. Devět gólů. Jedna placa. Takže bač. Raz, dva, tři. Zopět Illyrio, duplikátem. Nadžery zůstane... Ty se hraje jako duplikát, že? No jasně, přesně tak. Má bodyguarda a vlíky. A za jedničku, jednička rozbude. Afrika, ale vezmu si první akci, jako first player. Pumpa. Čili zatím za sedm. Nebude nebraněná. Power level post. Máš teda teď 6 karet?
7, 8, 7. Píro je měl kapsa. Aha, to je super. No. Tak jsme hledali Jošky, který měl kapsa. Pás hraješ. Za hodin kolena zvednu Margery, trpnu do obrany a zase si jako prostě dám topu. V pohodě, vyhrál jsem? Jo, jo, vyhrál. Tak jo, tak já se tam musím dát Force Trakci a Rino. Tak vojenská. Piano pouš. No bude to... Bude go. No pouš. Máš dominanci, 2-1. Standing. Mám 5 karet, 7 rezervu. Jo. Já musím jednu zahrát. Yes. To je to velký. Jo. Dobrá. Jo, dobrá. Jasně. Okej. Okay. Tak budeme mít karty a budeme bohatí. Budeme mít karty a peníze, tak tak. Ty začneš jako tak. Takže dáš si 3 goldy a bereme 3 karty. Thank you.
4 ty zbyly. Mm-hmm. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Sembra, hein? Zrlo skauk. Zase nechám. To bude zajímavé. Yep. Na ruce? Pět. Ty máš šest. Šest. Ještě bude se topovat ještě. Mm-hmm. Power. Mm. První akce, předtím než budu dokládat do bránce, tak pumpnu Ilie na 7. Teda nejdřív. Mm. Věrnost. Další akci teda. Jo, jo. Drakní. Hráš to na něj. Takže teď je to 5-5. Mm-hmm.
Jo, použiju dva goldy, z jeho ability. Zvednu margery. A budem teda pokračovat. Takže já si dám plus 3. Takže teď je to zase 8-5. No, tak to asi už vyhrál. To je hezké výměny. Takže, OK. Já si dám vojenskou tady. No, jasno. No, tak se normálně vybírá na svýho. Když mám trefí, děkuji, ten Varys a trefí můj, tak kopíruje si z mýho hodem. To military, že jo, si chtěl. S Vissarionem jenom, to je takhle zhruba. No, bude to dobrá napověď. Nebo něco chceš dělat? Já si jako reakci chci to vrátit, co jsem dělal. Okay. No, takže ano, pouš? Jo. Tak já dej akci. Mhm. Taká čtyřka půjde. Stavíš? Jasně. A intrika. Vyvěj ti dva goldy. OK. Já počítám, ne, jo, to bude. Mám, bok. Všim takhle? Všichni tři. Takže je to 11. Máš pět karet na tý ruce, že? Ano, šest, šest, možná jsem si vrátil na ruku to. Jo, tak pět, ne, pět, pořád, já jsem zahodil oba. No, no. Jo, jo, jo. Jsme stejně teda teď, pět, pět. Uh-huh. Tak jo, no. Tak je to... Je to moje? Výhra. OK. A tím buči mají si. OK. Zase. Jasně. Je to no, intrika samozřejmě, když on se nechal. Zase to heslo chceš? Podnat sešiš?
No, FN 2 a pak Shift 1, vykřič 1. Promiň, už se jenom co to. Vynikající souboj v Omory. Jedna mě vybojuje o druhou. No, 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 to bude asi vyhrála. To ty ještě. Bude aspoň teda bráněná. Jasně. OK. Takže takhle. OK, tak interrupt skill mary. No. Já bych vůbec nedělám, takže budeš mít dominanci. Jo, 4 karty, 5 kvěry, co bude? Jsi taky kvěry, ty máš taky 5. Dostal ses tam chrusty? Tak já tě tam dostanu. Krištovi, ne? Já to ukážu. Jak to dělá? Já ti to ukážu. Tak se počkej. A teď dám. Furt na štečku. To bylo to ono, to, ty kapitálky na začátku. Tak proti Beginglemu začnu. Si rozmyslím jenom, jestli to nebude jo, tak druhou, jo? Tak on 6 goldů. Další pot, co? 3. Jeden gold mi zbyl.
3. Vlastně čtvrtý. Ty lidi zbyli. Tak jen trikám a využiju toho, že jsem první hráč, nevyužiju ani počkám na tvé akce. Takže prostě jen trika míry. Mm-hmm. Musím za dva peníze To minus dvojku, no. Mm-hmm. Plus tři. Mm-hmm. Okay, já si dám tu nebráněno, on teda... Já vím, že může nejplatit, ale když stojí, tak může nejplatit. Military. Jo, přemýšlím. Kolik máš karet? 3? 4. Jsi neměl gol 9 na to, aby se to vracel? Jo, asi měl. Dobrý. Pětka je rezerva, 4 karty. Já mám 3. Já
karty. Okay, tak. Začneš ty. První pod se vyhodnotí, tady je to jedno, teďka já ti budu kopírovat ten spike do té ruky. Tak si to teď nemůžem dát. A udělám pocit, že to sleduje tak jako... A je to online? Tak jo. Aha, tak to nevím. Klekám, dostanu dva. Jasně. Určitě. A pět? Já mám 6 goldů. Kopíruje to s kým, přesně, no. Protože tam byl jenom ten spike. Jo. To byl Erik. No. Za 2 eura, protože jsem se ho předtím diskardoval. Čtyři si nechám. Já stranu bez míze. Jasně. Máš 0 goldů jenom felty teda. Tak já si ho pokladu. Jo, jasně. Tak za 2 giant. Počítám řekl. Tady jsem celá ten poradě mám, takže to je tam tam bude. Takže je to post, red to kill. No nic, protože bylo to jedna netakové. A on potom umře nebo se vrátí? Umře, no. Ne, umře. Bude to jeho. Tak jim trikám. Tu jednu od tebe, to byla power, veď? Zdal jsem si to jednu od tebe, no dobrý. Bylo to opoust, ale ten claim. Jo. Nebráněná. Ok, takže forced. Propoust. Tartu. Jenom. A my tady, no. Mám opouz, claim. Já jsem tam taky originál, no. Dominance, on jde do prčic. Dominance je pro mě.
Corrin set up in first round, I drop a wall and Tyron. Tři karty ještě skóre, že? To máš dvě, že? Nebo tři taky. Your deck is flat. But you're having fun. That's important. Triggering many virus? Když beru krona víc, když beru krona. Hned rozhodnu, kdo začíná, aby se tak bylo našlo. We're coming all. It's like 1-4-2. Já začnu. 1-6-0. And 6-5-1. Draw. Like he has the ball. Five roads. Did you already play his Valar? He did. Josh. It makes him immune to his hands. Your side is doing both. And with the draw, they have a Dani? Ještě něco k tomu? Ty máš hodně. Za to já tady lovím. Jenom teda bylo ostatní, to jsem lízal, ale takhle. No, jasně, bodyguard. Okay. A máš dva goly? Je tady. Nebrání. Na post. Já vím na co, ale až přijde chytat, tak vám to... Já hodím placu z jednoho přes Varisa. Power. Hanza, Matěj. Reakce. Claim. Renown. Můžeš. Thanks. Dominance. Save for the game time removed. Tři karty, šestková rozjeta. Tři karty. Když začínáš, ty nepřijde ten svůj první, tak on nedostane Valar a Bostrken? Jo, on, ne, oni chodí ve stejný čas, podle mě. To je úplně stejný time, takže ten timing je stejný, jako když zabíjíš. Že přijde o stejný. Bro? Teda tři? No, jasně. Bro. A já teda začínám. Tři góly. Za dva placa.
Plac se nechám. To není plac asi, ale... Teda první plac, a plac udávám. Pavilon, pavilon. Takže by se tam udělalo a já ani placa, jo? To je pro tohle, to je na ničom. Já myslím tu druhou placu. Čtyři zlaťáky. Co se dalo? Jako máš v podstatě všechno tu ekonomiku. Ekonomiku jo, no, ale ještě aby něco dalšího. Drugo. Ok, I'm dying. To je slušné. Přijím na to Nightmare, ale. Já no. Nemám akci. Já mám akci. Máš, no jasně, že to je. Ale toho tam zase tak moc není. Jo, tak trochu něco sem vrátí. Radši rychlejš. Tak jo. Miri dobrá. Miri fajn. Magistr taky, no jinak teda. Kolik máš karet? Já to nikam nechvátám. 4. To už jo, nech ho vycuká. Tam nějak neměl co dělat. Pustřeň. Se dívat na potrat. Plus jedna. Minus jedna. Mede tady. Takže plus 6, 7, 12. A může bránit na mede. Dík za hru.